taky se tak hrozně moc jako já těšíte na Blaska. Pokud ano, zanechte lajčisko nebo napište do komentů, abych věděl vaše reakce, protože... Jo, konečně se k tomu dostáváme, trvalo to, můžu říct už, no, docela hodně dlouho. Jako ne, že jo, to mi musíte dát za pravdu, přece jenom na tuto ikonickou postavu jsme si počkali, tuším, dlouhých 15 nebo teďka už možná i 16 partů. Myslím, že dneska bychom mohli konečně najít a holky uvidí konečně svého tatínka, s tím, že já jsem si vlastně chtěl tak trošku pobustit Laserhammer, nebo se mi to jenom zdá. Jo, určitě jsem si chtěl pobustit Laserhammer, proč bych přeci jenom nechtěl, že? Charge Speed se vždycky hodí, Fire Rate, já bych to tady viděl tak trošku, možná do tohohle, ať si boostneme si takhle Chargík, tady si nahodíme ještě do tohohle, celkově si to vylepšíme na max, jak to jenom jde. Tady už to nejde pobustit, aha. Trošku škoda. No, nevadí. Skiník. A ten bílej se mi docela líbí. Je docela fajn, smooth. No, každá zbraň má nějaký svůj vlastní skiník. Jo, tak v té bílý je to hezký. Mně se to líbí. No nic, dámy a pánové, já vás tady vítám u dnešní části a nebudeme to dále okecávat, aby jsme přeci jenom toho Blaska alespoň už dneska konečně stihli. Protože přeci tam něco tak velkého. Na to se přeci jenom asi těší každý. Aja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 j
No, no což. Už si tady hezky projíme jednoho nácíčka. Tak, takhle se nám hezky doplní neviditelnost, budeme hezky pomaličku. Pěkný sladík, já vlastně ty sladíky vůbec nepoužívám. Když je o tom tak řeč. Paráda, tyhle, to byl výborný, tohle si to vzít. To jenom mrdne to do palice a je to no, zase tam nikomu vypadly drobný, že když se posadil. Ty náckové furt jenom dřepí neprdele, klasika. Klasika. Ale koho pak to tu máme, neže mě to prozradí. Dobrá. A máme klíček. Teď máme klíček, hezky na steltínu, paráda. Dáme kuk. Tak tohle to by mohlo být v pohodě. Ještě jednou nesou data a pink. Brink. No to si děláš srandu. Hodně jako tomu moc nezbývalo borcovi. Co jako? Jak na mě přišli? Tyjo, ale jo, ona jako se to fakt charge mnohem rychleji. Ale ona je tady, no je tady jiný parchant, no. Tak pojď. I'm ready for you. Ajajaj, to bolí, hele. To nemusíš být takový parchant, jo, hele. Tak, za 4-7, parádička, ještě jedna exploza. Máme, jo. Protože máme poklírováno. Bylo rychlý, proč by taky ne, že když jsme tady vyřešili taky pěkně na stel. Jo, to je tak hezký, kaj, dost toho jenom kliknu. Já jestli to ještě čarnu hezky L2, že ono se to předpřipraví, aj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 . Tak ty mi určitě, tak ty mi hnedka doplněj, že jo, ale. Jau. Tak. Tak to je krásně sundavá, tak to bude stačit. Tohle to bude 100% už stačit. Ou, nějak moc explozí, ne? Zase na mě. Zase se uklidníme. A laserhema musí mít někde munici. Já to tady bylo. No dobrý, no. Tak já jsem doufal v to, jak dostanu hezky laserhammer a ono prdlajs. Tak jako shitfest tady začíná fakt ve velkým, jako nebudu říkat, že ne. Tak. Tohle byla nová animačka. No, jsme tak trošku zraněnější, než bych si přál. Tak schválně. Šup. Ty vole, on se zaměřil na mě.
My nemáme už víc munice do granátu, no. No tak dobrý, děc se nás odpadl sám. To se stává. Takže jsme přišli o jeden shard life, to nevadí zase tolik. To nevadí zase tolik, no ne? Nějak jsme to zvládli. Já myslím, že docela obstojně jsme to zvládli. Aká kurňa. To mě taky smete, ale. Já jsem to přežil? Jak jsem to přežil? Ale furt bouchá u mě, tyjo, opičák. Dobrý. Už to nechceš rozrazit, kamaráde. Tak, parádička, parádička. Jeden blízkevé, jo. Tak, co tady najdem? Ho, ho, ho. Rozraz! Ups. Jo. Jo, i tohle se stává. Pardon. Jo, ještě si improvnem tohleto. Myslím, že chart speed někde se taky dal boostit. Jo, magazine dokonce i. No, my nemáme dost. Goldíků sakra, nebo spíš stříbrňáků. Mně tam ta poslední schopnost, to se nám furt ještě neodemklák, si říkám jako... Jestli se to nějak změní, nebo... To si možná i dám, že bychom právě že získávali víc. I když teďka by bylo asi dobrý se úplně dotankovat. 6 granátů. 6 granátů je taky docela dobrá věc, ale já nepoužívám přeci jenom zase už až tolik a tady ještě jeden. A počkáme si na ten jeden a budeme si nacházet více armoru. Ať už to dotankujem. Protože přeci jenom se to hodí vždycky. Jo. Já mám klíček k zámku, co ty Jess? Jo, jasně, teď tam teprve běžíš, klasika. Klasika. Šup, dělej, není čas, ztrát se čas. Já mi pak přeje, že já nejsem zase poslední by se vůbec schopný dostat do toho komentáře, že? No nějak prostě. Krapítek mimo. A, hele, Jess, pojď sem, pojď. Ještě tady shard life, tak to musíme netka využít, ještě jsme ani jednou nechcípli. Nechcípli zcela, což je fajn, ale možná by to tady bylo na jeden dio, tak jej, to bych tady tu hru točil furt dokola. To by nebyla prdel. A teď právě se nejspíš blíží nějaká ta série, která přesně tyhle ty věcičky vyžaduje, takže jej. Hele, děnky. Děkuji pěkně. To si cením, nějaký ty penízky se hodí, že jo, přeci jenom, ale to, jakmile už máte ten druhý stupeň, tak ten už je, no, fakt hodně drahý. A tady po mně se kropí. Ty jsi mohl být rád, že jsi přežil, ty jsi byl ještě zraněný a... I don't get it. Nevím, proč to dělaj. Ale co, hej. Já jsem si dal další kill do téhle z té věcičky. Wow, to jsme nějak rozrazili celý. No nevím, jak se mi povedlo. Kdyby to takhle šlo vždycky, vůbec bych se nezlobil. A krásně mi stoupla munice až na 225. Baterie se nám rozšířila, to se hodí. This was the only chance we had at stopping the Führer. It could open doors to other places, but then one day it was gone. Anybody follow you? I don't think so. The Nazis hardly come down here unless they have to. Didn't the Nazis capture you, Daddy? No, Pumpkin.
I'm hiding out down here on my own doing, trying to get the door back open and fix what I broke. What do you mean? What did you break? The world, so. Oh, come on, Daddy. You killed Hitler. Hitler designed some kind of doomsday device, got activated when he died. Fucker wanted to take the world down with him. Max was the first to notice it. Disruptions in the weather patterns, freak thunderstorms, hurricanes, the rains. Why didn't you tell us? Seth's calculations only led to one thing. Someday soon, this world would be unfit for human life. That's when I knew I had to find it. After Seth died, his notes led me here. French Nazi lady tried to make me an errand boy for their cause, but I saw through her lies and I located this. So use it, Daddy. Open the door. I can't make it work. Why? I tried to use it like Seth told me to, but the door was closed and I got hit by a... I seen a truth that made me question everything. You're not making any sense, Daddy. There's another dimension. In the hundreds. Separated from us by the vastness of time and space. And... oh my God. What is it? It's another world. Where everything's all right. And you're there living your lives like you're supposed to. And it's a wonderful place. It's not like this world. This goddamn world is doomed because of me. That's bullshit. You said something out on the plains. Remind me. When you look down that scope, your awareness narrows to the head of a pin. Remember? Yeah. Stop looking down that scope and start seeing what's around you. Whatever's in that other dimension, we live in this one, and we are gonna make goddamn sure it's a place worth living in. Just like you once did. What if it's too late? Then we keep fighting. Together. What do you need me to do? This is from Set. Holy... channel energy from other dimension. What is it? Jess, come here. Says it should be here somewhere. What the hell is going on? I'm getting you ready to mess up some Nazis real good, honey. Real good. Kill the Brants before they take to the skies. They get airborne, they'll be unstoppable. Aren't you coming with us? Nazis are gonna throw everything they have at you. I'm gonna stay here and hold them off. Go on now. Ready for this, Kenneth? More ready than you are, Arthur. Zip it. Shit for Brian's. Make me. Barf bag. Tut mir leid, General Messer.
Was haben Sie gesagt? Sind wir soweit? Jawohl, Herr General. Wir haben den Siegturm gesichert. Sie können jetzt den Angriff auf Berlin einleiten. Mit Vergnügen, General Brandt. Heil dem Vierten Reich. Heil dem Vierten Reich. Oh, es ist so schön, zurück zu sein. Ich habe mich auf dich verlassen, Julie. Was? Du solltest sie außer Gefecht setzen. Und du hast versagt. Mein Liebling, wir haben es geschafft, oder? Hast du irgendeine Vorstellung davon, wie demütigend es war, von drei minderwertigen Jugendlichen überlistet zu werden? Luther, diese drei verwöhnten Schlampen auszunutzen, war die einzige Möglichkeit, sich des Generals und der Überkommandanten zu entledigen und ins Labor X einzudringen. Ich habe hart für meinen Traum gearbeitet. Beinahe sind wir am Ziel. Und fast hast du alles zunichte gemacht. Luther. Halt die Klappe! Du liebst mich aber noch immer, oder? Dreimal darfst du raten. Nein. Soldat, den ersten Aufstieg einleiten. Jawohl, Herr General. Die Geschwister Blaskowitsch sind in Anmarsch. Verdammt nochmal! Jawohl, komm, bereiten wir an, Juju. Stell dich vor die Tür. Ist das sicher? Ich gebe dir Rückendeckung. Lothar, ich meine... Stell dich vor diese verdammte Tür! Máme konečně bojský klíč. Jak se to aktivuje? To je zajímavý. Se dá použít tam z pistolí? To je takový jakože úplně, no. Aha. Myslím, že to můžu takhle chvíli používat. Pak jim to zase vpálím zpátky do ksichtu, že takhle prostě kůlky, co jdou proti mě, tak to má i z toho, ne? To má i z Titanfallu určitě. Ne, ale jinak, když se tady na to kouknu, tak bychom určitě měli mít teďka úplně... Jojo, nový powers. Jo, granátky teďka, že můžeme jít, co je tohle? Jo. Že vidíme... Temný zóny? Vorazit mín. Aha, že budeme likvidovat ty... A jako, jo, je to zajímavý sklík. Je to zajímavý sklík, očekával jsem něco, možná je trošičku... lepšího, ale... jako jo, proč ne? Jsem
Co to je? To je přímo Lothar. Já tady za schválně pošlu do ksichtu. Je přímo Lothar, tak tohle to bude asi trošičku náročnější bosík. No jo, jen pojď, jen to do mě naši, kamaráde. Ale počkej, to už mi ublížuje. Jako, nevím, ono mu to nic moc nedělá, takže... Schválně zkusíme, jestli to na něj bude fungovat. Že ono ho trefit. No ten i behem na něj asi moc nebude, jako fungovat si myslím. Jako teď dostal přímej zásah. A nic. Moje nejsilnější gana, takže... Jako dobrý cover z toho je ve finále, ale... Já ho musím fakt tou schopností sundovat. Kamaráde, já tohle s toho taky. No jen střílej, čím víc nábojů ve mě... Naštveš, tím líp. No střílej, Lothare, střílej. Já vím jak. Já se omlouvám, že tady v této části moc nemluvím, ale... Měme taková, nevím, je to taky nudný. No jsem momentálně, je to proto samý, no pojď, jen do mě střílej. Tohle to je strašný, ale... Tak kam jsi zmizel? Jako on vydrží, jsme tak docela, no na to, že... Na to, jaký jsme levely, tak jako... Lothar je docela hovátko, není tam, že ne? A jako, ta schopnost funguje, jakože nefunguje, protože... No, dobrý, konečně se charge mimo. On se portí strašně rychle. No dobrý, pojď, stávej. Je. Sviňák. Tak jednu helmičku. Šij to do mě, no, per to do mě. Jo. No, on tohle funguje, když mu to takhle hezky vrátím, opičákovi smějícímu se. No, jen to do mě naklo, pořádně. Tak už je skoro bez šítu. Kde je? No tady jsou zbraní, tyhle zrovna zabíjet jako mi nepřijde úplně relevantní, no. Tak paráda, už z něho normálně tryská. Už z něho tryská tekutina darující život, což je jedině dobře. Tak my se tady se uděláme postřer mezi tím. Počkej, co robí? Už takhle ten cover mi to neudělal, ale hezky obětoval to svoji francouzsku, jako neříkám, že ne. Hezky obětoval, on věděl, že ji nechce a ona jak tam stála učila mě úplně bez coveru, že jí to nepřišlo úplně blbý, jako kravka, jí bylo jasný, že ji jenom využívá. Ach jo, no jo, co se dá dělat. Ne, tohle to charge, jen to charge. Ježiš, já to nemusím chargeovat. Jajajajajajajajaj, ale to počkej, jako bychom měli teda kam. Já nevím, jestli mám vylíst tou cestou, kterou on nám tady vypálil, nebo... No, i když asi jo. A jako... Dobrý, no. Oko? No, nás prozradila, neříkej. A jo. Prásk.
nějaký svůj elektrokraftwerk, tak ten funguje vždycky dobře. A nějaký drobný, paráda. Šup. Chtěl nějaký ty armory nazbírat, a zaprčit. I když, jo, Kuglehema je na tohle co taky dobrá záležitost. Tak, jak říkám. Kuglehema for the win. A máme tam ještě jeden. Výborně, a já nevím, jak se dostanu pořádně. Vylezeš si to? Jo, toho sprasí krapítek víc. No, jenomže tady to na tohle z toho to moc nepůsobí. Tak, trošku přidáme. No, jakmile podržíte L2, rodiš, tak krásně se to rozestřílí a to je parádička. Já si tam říkám, že chtěl už natáčet nějaký to třetí videjko, je na mě možná i trošičku over. Aram, už jsem možná i trošičku překecený, nebo ne, že by to bylo moje třetí videjko, ale... Jo, prostě už jsem dotáčel ten poslední zbyteček, který jste viděli pár dní zpátky. Nějak mi to stačí. Nemám to začít vždycky takhle rozrazit, jo. To je hezký, jsem to zjistil až úplně na konci. To je fakt super. To je fakt super, jsem to zjistil až úplně na konci. Ach bože. No jo, stává se. Tak pojď načaržuj. Jak si hrozně přelo, by on tam někdo stál. Tak, usmaženo. Usmaženo, připraveno. To fakt to tady máme, aha. Je to přímo on? Ten, co ho teďka sundáváme, ale to není takhle nakorbený, pokud vím. To není takovýhle hovátko. Tak zase nevím, jak se jmenuje, Franz Hans. I don't know, ať je to stejně ve finále jedno, ne? A takhle ten pohled na to město, Protože to nějaký velký mají asi auto, až jdu takhle vidět. Jak my jsme na tom času, už máme zase půl hočku. Ajajaj, ale tohle co už doděláme. Je tady zase on? Ne, není. Ti tady upražím pár vojáčků ještě, jo? Aha. To je vždycky takový fajn, že na tohle to pak dojde munice. Pojď. Tak. Normálně se mi vyplatil, jsem ten Sturmgewehr boostil tak moc. Jo, nějaký ty armory by to chtělo ještě. Bylo fajn. A získali jsme zase nějaké ty drobné, další drobásky. A fajn. Proč tady nemají německý ovčáky? To je lepší než Doberman, hej, jako Doberman je taky fajn, ale německý ovčák reprezentuje Německo, spíše lépe bych řekl. Byš jako taky pěkný, a fajn, neříkám, že ne. Ten se tady objevil jak? Oni se tady prostě spawnují, jak se jim chce. Prostě... What? Šup. No, ono taky ten můj komentář může být tím, že teďka v bytě někdo je. Mně se nejlíp točí, když jsem tady úplně sám, ale tak to je... Taková ta normálka, taková ta klasika. No tak to si děláš srandu ze mě, ne, ale... Pěkně rozstřílej to, rozžhav ten kanon, pojď. Doklepej ho, ale už ježi, oni jsou hrozně, jak vydržej. Jak strašně moc vydržej, to je hrozný. Víš co? Roztoč to a laserhemruj. Ty vole, to je docela prasí, neříkám, že ne. To bude asi docela dlouhá cesta, no ne? Už podaj, no tak enjoy. Jo, to s nima prostě tak krásně zamává. Je taková živoucí radost. Co jak dlouho tady budeme se točit? Tak dobrý, já jsem se ani nezvedl pořádně a už jsem šel se doprčit. Enjoy. Tak tohle co na ně působí samozřejmě, ještě mi hezky doplňují munici po každý. Jo. No bych chtěl tam pobustit tady tu zbraň.
Šup, toč. Proč to? Proč to nechtěl zapnout? Jako docela štěle s tím, A co bude? Co bude? Ještě něco? Jsme skoro nahoře. Už jsme skoro hore. A plná teďka se nám hezky chargou healy, což je taky fajn. Jako musím říct, že tady v té hře se zrovna svastikama nešetří, abych pravdu řekl. No jo. A co bude teď? Ajaj, zase. Tenhle ten vocas. Zkusíme na něj? Zrovna říkám, že bych to na něj vyzkoušel. Tady odstřeluje vážně vlastní základnu. No, ne tak úplně už, ale... To si děláš srandu, ne? Nepůjde do mě snad takhle. On to nic nedělá. Protože by to mělo úplně... Úplně rozdělat, tak jako... Ty co? Tohle si užij, tohle co na vás funguje. Vím, že na mě taky. Doprčit jako tady ten boss fight. To je přesně to, co se i u recenzí vytýkalo, že právě vy zanecháte na kolik boss fightu úplně všechno, co máte. A on ten boss fight jako třeba ještě pořád trvá. Tak pojď. To přebyto. Tak šup, už by měli pomodu. Když ta morální náskové, to je nejhorší. Já už jsem si zvykl normálně na to, že tady všechno padá. Au. No, výborně. Výborně, pojď, Jess. Jess, já potřebuji zvednout. Jo, aha, ty jsi chcípl do té doby taky, no tak to je výborný, ty jsi fakt useful. Ne, počkej, teďka jsem tady právě vyzbíral Google Hemry a... No já bych řekl, jako... Že mi to musí zase vrátit. No jako trefit s tím je takový docela už hardcore, ale... Tak elektrokraftwerk. Kde je ten nácek tady? Ty jsi to zprasila, dobře ty. No to chvíli grilluje, no ale... Ale ugrilluje aspoň. On se tady lítá, tyjo, s tím svým jetpackem, bopičák. Co? Neříkám, že to na ní nepůsobí vůbec, ale musí aspoň něco udělat. Ježiši, to je strašný tohle stop. Ježiš, proč já tady pletvám tímhle s tím? No ale... Ježiš, tohle je taková popičárna, dělej, pojď, zvedni mě. Hurá. Ale co to je, ale... Jako jasně, on bude mít úplně všechny mě. Přeji tady normálně, ale strašně problikává ta mapa. Ona problikává, vidíte to, tohle co, co se tady teďka děje? To není chyba ničeho jiného než ty samotné hry, ta hra prostě ještě není dooptimalizovaná. A ten jeho oblek se mi líbí. Jo, teď se zaměř na ní, z toho budu mít radost. Jako na to, jaký má armor, že by na ní prostě mělo fungovat tohle co. To ani tak nefunguje, jak bych si úplně přál. No tak výborně, tak to jsme nestihli zvednout, no. A tam taky on taky stojí hnedka vedle něho. A šup, ať nepřijdeme i o ten poslední shared life. Tak já myslím, že teďka poprvé zažiju, jaký to je umřít v té hře. Protože jako tady borcovi vůbec nic nedělám. Ale fakt vůbec nic. Tak, banana, jdi mi. Snad poskytnu nějaký ten armor ještě, ale já nemůžu vůbec používat to. Ona už zase leží. Děláš si srandu ze mě, aspoň kdyby si přišel za mnou.
jako, asi jako jsem rád, že to je aspoň někdo, kdo mu dává damage, ale... Ježiš, no, máme ty čuňácký paprsky, jako. No ty vole! Ale, no dobře, no, nemám jí to za zlý, ona chci, já taky cipnu hned, ale... Jsem rád, že mě ještě aspoň ještě stíhá zvedat. Tyba, on má furt ale toho armoru strašně moc. Co tam je zase za zmetka? Ježiši, ty jsi zase hnedka vedle něho? A mi to děláš na schvál, ty vole, takový kousek do prdele už. No i nestínu zvednout jako. Šup, dělej. No jako tohle je hodně v prdele, mě se ještě ani nedoplnili hápka. Pod tím respektive myslím gesture, ty vole, on je schopný laserovat nás oba dva naraz, ty krav, co to je? Co to je za shitfest? Tohle to není normální. To se nestihnu, ne? No, stih jsem. Překvapivě. Tak, máme. Ona mi dává jenom 25 armoru, ona dává taky strašně málo. Ty vole, já jsem se skoro mrtvý, no tak teď bych potřeboval něco. Ty vole, co to je tohle z toho? To není možný, co to vymýšleli za boss fight? Ještě jak je to tady tak blbě optimalizovaný, to je... Prostě všechno ze vším. A co mě bombarduje, ale? Teď to letadlo nejde zlikvidovat. Pojď, dělej tak, zvednutá, dobrý, já už máme skoro. Tyva, jak mi tady problikává to světlo, to taky ničemu nepomáhá, zrovna dvakrát. Tyva, už má jenom dvě čárky, máme docela hodně munice, tady ten laser nejde vychytat, já můžu vychytat jenom samostatnou munici. Tak už nám jedna čárka. Pojď, toho už musíme doprasit. To už musíme doprasit. Tak nějaká ta munice, nějaký ten armor, tyba, ale jak to tady problikává, to je fakt hrozný, tak už čistý život, ty mi tady taky stoupneš, tyba, přímo do mušky, pojď, už jsme musím dolít, tak, už má jenom životy, pojď, doprasíme ho, tak pěkně tady oběhnem zase, krásně tady ta technika obíhačky, docela na toho parchanta funguje, on neví, koho má zaměřit dřív, tak vyslíme celý zásobník, přebíháme, mezi tím se nabíjíme, no já furt nemám cooldowny, já. Tak už chcípni! No ty vole! Dobrý, stihám mě ještě zvednout, tedy se to přebij. Má naštěstí lehký, takže by měl jít hned, ale konečně! Do prdele! What? Já jsem se ho chtěl aspoň prohlídnout, on mi zhoučil dolů. Ha! Cože? By the way, nová drovka vyvala Revolution. I'm writing my first book. About what? Two sisters. Adventures around the globe is really fucking good. I'll wager it is. You? Probably out on the plane somewhere. Clear skies ahead, wind against my skin, facts all around me, enjoying life. Don't you ever do that again. Do what? Find the guy your FBI couldn't? Shit. Everybody listen up.
Now, we may have put a halt on the Fourth Reich's plans for now, but it's only a temporary setback. We cannot do this alone. We need to go and reach out to all our allies across the world. Wait, does this mean... You're leaving us? We're putting you in charge of things for a while we're gone. We can handle it. Our girls can handle anything. Hail to the air. What happens now? Juju and Lothar's Fourth Reich pals in Berlin will come down hard on this city. You're waiting for him. Good. Meantime, you sisters up for a job? Shoot. Steal as much of Lothar and Juju's technology as you can. Make us ready for what's to come. What's that? You know, the apocalypse. Hey, gotcha. If the Nazis will take to the skies, then so shall we. Because there's no way we're going to let those assholes win. No, there is not. Rain is coming, girls. No. No, dámy a pánové. A jsme už konečně, ale konečně u konce Wolfenstein Youngblood. Co k téhle hře říct? No, myslím, že jako u každé, kterou jsem doposud natáčel, tak jsem svoje názory říkal od začátku až do konce. Teďka na konci byly sice jako fajn cutscénky, trošku se tam ten příběh i řekněme v něčem usměrnil, ale vzhledem k tomu, že už jsem tady to konečný, plus ještě co říkal generální manažer studia, které stojí za Wolfensteinem, tak... To vypadá, že i další díly budou nadále přetrvávat v tomto duchu jako Youngblood, což popravdě, Ježíši Kriste, no protože si generální manažer užívá hry typu Division, které jako neříkám, že jsou špatný, ale prostě určitý ty věci nesedějí, vy s tou, že má někdo na sobě lepší čísílko, tak mu prostě, ať máte jakkoliv vylepšenou zbraň, ať máte cokoliv, dáváte míň, to prostě je strašný. Tohle to je prostě děs. Wolfenstein byl úžasný v tom, jaký byl a co nabízel. To, co se s ním teďka dělá, to je prostě likvidace značky, to nijak nepomáhá. To fakt nijak nepomáhá. No jako co se jinak týče mých dalších názorů na Wolfensteina, jsem rád, že jsme viděli Blaska. Bohužel čekal jsem, že to bude mnohem dřív, tam je nějaká mise, bude s ním, si ho pořádně užijeme, než termeme mi prostě... s ním jenom řekněme 4 věty a potom prostě nazdar. Pak už se nic dalšího neděje. Jo, prostě ukážou nám, že ještě přežil nějakým způsobem. Protože Blasko to vždycky zvládne, přeci jenom zvládl přežít granát z 1 metru, že jo, sice se skončil na vozečku, ale to zvládnul. Usekli mu hlavu a taky to přežil, že jo, dostal přeci jenom jiný augmentovaný tělo, ale... A čímž mi nevadí, že by tady to najednou umřel, že tady to najednou nepřežil. Kdyby takhle umřel, tak... Myslím, že to byl silně nedostatný konec. Co se týče postav nebo protagonistek, za které hrajem, není mi sympatická ani jedna. Obě dvě jsou strašný kreň, jsou hrozně moc dětinský, dá se říct. Nejsou ani zábavný, ačkoliv se o to strašně moc snaží, tak je to dost nudný. Pak se teďka na konci snažilo hrát na jistou... emocionální vlnu, která taky nestojí zrovna dvakrát za moc. A prostě... neměl jsem celkově z Wolfensteina úplně nějak moc extra dobrý pocit. Mějte chviličku, já se jenom trošku osvěžím z toho mluvení, trošičku vyschne v hrdle. Mimochodem právě se tady užívám vodu z Německa, takže abychom to měli hezky tematické, jak Wolfenstein Youngblood, že jo? Přece jenom jedna nacistická voda. Ne, tím neříkám, že Němci jsou nacisti, samozřejmě, hej, dělám si z toho pouze a jenom srandu. No ale my jsme se teda konečně dobrali ke konci s tím, že to vypadá, že máme asi i všechny vedlejšáky splněný, nebo v což teda doufám, protože nám přece jen předtím nezbývalo nic vůbec nic a já jsem prostě frčil ty vedlejšáky s tím hlava, nehlava.
Celkově nám to vydalo, no, docela dost času. Ale, jak říkám, no, chtělo by to právě určitý ty segmenty trošičku poupravit a víc si s nima vyhrát s tím, že prostě sorry, ale už jak vyšel úplně první Wolfenstein, který vyšel v 93. tak nějak, možná i dřív, to bych se musel kouknout, já se schválně vyrchol si během toho, co tady budu mluvit, kouknu, s tím, že doufám, že to nebude mít nějaký velký vliv, tak popravdě vždycky tam byl hlavní protagonista Blasko, PJ Blaskovič, nic víc, nic míň, prostě velice dobrá postava v tom, jak je poté, co takhle se udělal, řekněme, reboot celé série, kdy se znova restartovala New Orderem, tak to prostě začalo mít úplně jiný styl, úplně jiný švih, stálo to za hodně, prostě parádní kousek, parádní hra a pak to prostě, pak se to trošičku se umírnilo New Colossem, ale ten podle mě taky furt nebyl vůbec špatný. A pak přijde tohle. Že ona ta hra jde nahoru, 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 nahoru a pak prostě najednou bum dolů. A jako jenom, jo, jako kdyby to trošku spadlo, tak dobrý, ale tohle je ukázka toho, že ne vždycky se nové věci úplně vyplácejí. A když už někdo zkouší něco nového, tak ať si dá klidně na čas, ať to otestuje, ať si tom oskouší, jak se to třeba líbí lidem, jak to funguje, a pak až to třeba vydá, nebo pak až tom pokračuje, ať si to první naskouší a potom. Ne, že se prostě vrhne do vod, který nemá prozkoušený, ví o tom prdlej, smálo komu tohle z toho jde, a ne vždycky to vyjde úplně slibně, řekněme. Ne vždycky se to prostě vydaří. To je jako... Ach jo. No jo. Já nevím prostě, co k tomu nějak říct. Ale z roku 81? Sedí to, jako, že by Wolfenstein, že vyšel Castle Wolfenstein v roce 1981 od Muse Softwareu. To možné? Jsem správně? Jako abych řekl, že asi jo. Podle toho, co tady právě vidím, všechny ročníky takhle. Že vyšel New Order 2014, pak byl Old Blood, jo, ten to řekněme spíš datadisk, který se jako docela i dal, byl takový jako docela ale dal se. Pak vyšel 2017 New Order a teďka dva roky potom, že vždycky je to jakoby skoro s každou dvouletou splatností. A to už je normálně od Activisionu. No já myslím, že by to asi sedělo. Castle Wolfenstein, že by byl úplně, ale úplně první. No, myslím, že jo. A vím, že jsem to hrával jako malej, protože jsme to právě, že měli ještě na starých Windowsech, když děda měl počítač, jak mi pak i udělal radost, že mi to tam hodil, stejně tak Duma. Jsem byl strašně rád, že jsme to hráli, ale já jsem to byl hrozný noob a myslím si, že jsem ani jednu z těch her nedohrál. A to si nejsem už úplně až tak 100% jistý. Ale co, hej, tak my už máme splněno, že jo, přeci jenom, co se téhle z té hry týče, ale říkám, finálně se mi moc nelíbilo. Zpočátku jako super, ten gunplay, paráda, ještě když to hrajete s někým, tak je to fajn. Já, jako právě to bude asi ten klíč toho, že když hrajete s někým, s kým si fakt rozumíte, umíte si z toho udělat pořádnou prdel. A hrajete to fakt čistě na tu prdel, nejde vám o příběh a hrotíte fakt jenom trošku ten gameplay, který tady jako samo o sobě je pocit z té střelby parádní. Prostě to, že zmačknete jedno tlačítko a před váma padají hordináckou, je fajn. Pokud tam nečapnete super soldata, který ho prostě rozstřílet je... Je mě trošičku náročný. Ale... Když si pak i vezmu... Právě v potaz jiný věci, jako jo. Ve dvou je to asi... Absolutní paráda, já to zase teda občas zahraju s kamarádem, nebo hráli jsme to zatím asi dvakrát. Bylo to fajn. Neříkám, bylo to fajn, bavilo mě to, hru jsem si užíval. Ale problém už tam nastával v tom, že už jsem v tu chvíli, co jsem s ním začal, tak už jsem byl přehraný. A já jsem hlavně chtěl mít primárně úplně nový smooth reakce
na každou jednotlivou epizodku, tudíž jsem se s ním nechtěl dostat dál. Ale on si kolikrát právě, že chce i zahrát po tom, co já už natáčím Wolfenstein. A pokud natočím 2 až 3 epizodky, a pak bych měl ještě hrát s kamarádem s tím, že si dám ještě jednu znova třeba ty levely. Ježiši, to ne, to prostě nejde, to nejde. Ona fakt drtivá většina z těch vedlejších úkolů je jdi, přines, vrať se, nebo jdi, rozbij, zase se vrať. A pak jenom je, Viz Bratr 2, já jsem zapomněl, jdi tam ještě jednou a rozbij mi tam ještě tohleto navíc. Prostě to je... Je to prostě hrozně otravný, jako ty NPCčka byste nejradši za to střelili do palice, nebo jim prostě nakopali prdel a udělali jim hůř, než to, co děláte náckům doposud. Je to... Já jsem tohleto nikdy neměl rád u her, když se tam takovýhle věci děli. A oni se přesně tady v tomhle tom dějou. Jako... prostě já nevím. Nevím, jako co bych k tomuhle tomu měl nějak víc říct. Podle mě je to prostě jenom lenost, že chtěli nějak natáhnout herní dobu, tak si vždycky něco vymysleli a takhle vám to třeba i přidá půl hodinku, možná i hodinku. Jo, s tím, že jak se tam resetují ty oponenti, tak je to fajn v tom, že vy si můžete alespoň poexpit, ale jako, no, nevím. Je možné, tady je třeba ještě New Game Plus, což by bylo jakože i řekněme asi docela v pohodě. Ale vzhledem k tomu, že byste museli fakt hodně farmit, abyste si nafarmili dost skill pointů na všechny ty bodíky, abyste měli, plus tím, že pak dostanete gátky. Který jako popravdě funguje tak trošku zajímavě, ale jako vzhledem k tomu, že jsem se nemohl úplně pořádně vyzkoušet, dostaneme až úplně na konci takovouhle fajn věc a pak jakože bych ještě se bokem vracel do lokací, jestli tam najdu něco fajnovýho, jako já ani nevím, jestli to udělat, nemyslím si, že něco takového budu dělat. A ono byste museli být fakt strašně moc přefarmený, abyste si okamžitě ten gátky, co získáte, dali na plnou úroveň. Jo, což... Ani mi to nepřijde, že to je úplně worth it. Ta schopnost vypadá zajímavě, vypadá cool, ale pak ve finále úplně tak až zase moc dobře nefunguje. Jo, takže... No mě to zase tak trošku vykradačka s Titanfallu, já chápu, je to od Activisionu, takže ty si to můžou dovolit, protože to jejich hra, je to jejich technika, že proč ne propojovat, ale tak, tady to dostanete fakt hrozně pozdě, já mám tam boss fight, který prostě vydrží strašně moc, do toho vás tam ještě bombarduje letadlo. Ty boss fighty tady prostě nejsou dobře zvládnutý, už ten první boss fight, jo a mimo jiný máte tady řekněme asi 2 boss fighty. Prostě jsou to, pardon, jsou to dvoji, řekněme, generálové, kteří oba dva mají tu stejnou zbroj, co vy. Dobrá, beru, ale ten boss fight ve finále vypadá tak, že vy jediný, co děláte, je vyprazdnit zásobník, přebít, a to je furt dokola. Ten boss prostě vydrží strašně moc, ty bossové jsou... příšerný houby na náboje. A ještě k tomu si musíte dávat bacha, který daný střelivo používáte, což je na jednu stranu fajn mechanika. Jako zní to pěkně a asi by to i bylo pěkný, ale říkám, není to prostě nějak zvlášť dobře zmáknutý. Jo, jako čekal bych od toho mnohem, mnohem víc. S tím, že co se hodnocení týče tady Wolfensteina, tak dal bych řekněme tak, já nevím, takový 3 až 4 z 10, hodně tomu pomáhá ten samotný gunplay. Mě opravdu je docela mrzí, že jsem si to předobjednal, jako ten steelbook je krásný, je hezký to mít, ale nemám z toho jako úplně nějak moc velkou radost, hlavně je to ještě i hra, kterou si fakt zahrajete jednou, po případě po druhý s kamarádem, ale to je úplně absolutně maximum, co týhle z té hře dáte, už jenom to, že si odehráte dvakrát. Sakra, to je prostě špatný, to chci už po začátku hrát s kamarádem. Fakt jako není to nic moc a jak vidím, tak nám tady teďka naskákalo hodně úkolů. Holy shit, no tak vypadá to, že možná ještě z tohohle, z toho kousku přeci jenom něco uděláme. Když už budeme mít tam finální questíky, protože... Jo, ta hra se rozhodla, že nám ještě něco málo přidá. Se schválně podíváme, co nám nabídne, jestli tady bude nějaká koštovka, je mi jasný, že se jenom koukneme zpátky do
předchozích lokací, že tady nebude vůbec nic nového. Back into the prison wing. Prison break, jo, jakože budeme pomáhat vězňům v útěku, to by mohlo být fajn. LabX Underground, tam jsem teď byl. Ach, můj bože. Destroy Hitler status. No, tohle to tam mělo být už dávno, likvidovat sochy Hitlera, jako proč ne? A toho půjdu rád. Teď já jsem je likvidovala i tak. Ale další shared life. Tak pojď. Pojď Liz, vezmeme si ještě i ten poslední, ať se doplníme, protože přece na mále jsme dostali docela slušně na hubu. Naštěstí se tomu tak nestalo, hnedka krásně 3D brejličky a teďka musíme ještě najít ty zbylý dva úkoly. Já nevím, jak říkám, tohle co ještě asi dotočíme, to bude tak na ty dvě epizodky možná ještě, pokud se to nebude střádat ještě víc. Myslím, že bez tak jako teďka ani nemám pořádně jak... Ježiši ty vole, Ridge Brother One's Prison. Tak už to začíná, už budeme jenom všude chodit do věznic. No. A jako myslím si, že ty úkoly nebudou úplně nějaká nová bomba, hele zase brejle. No, to je Sir Durb Mode. No, no nic dám, já pánové. Tohle to bude teda pro dnešní epizodku úplně vše, ještě se uvidíme teda v příští, kdy se tady asi podíváme. Endgame, tohle to vypadá, že úplně poslední právě kousek. Jakoby, že pak už máte zcela završenou hru, řekl bych to tak. A no, nám tady bude zbývat docela... Koukám, dosti úkolů. No, ty jsi ještě asi sirem, protože mimo jiný jsou za docela hodně expů, tady 150 nebo 15 tisíc, což je... Což je OK. Což je OK, se dá použít, že jo, ještě než to doděláte, tak ta 45 bude, takže asi budeme končit tak s 50. levelem. Tady máte pak... Jo, vy si tady pak můžete... Ne, to není na zopakování, to je přesně to, co jsme všechno splnili. Jako úplně malinko toho není, a když si vezmu to náplň, tak... No nic, dámy a pánové, takže jak říkám, příště se podíváme na jeden z těchto úkolů. Já už teď, dneska už to fakt točit nebudu, už na to nemám vůbec náladu. Jinak, každopádně, klasika. Případně se vám videjko líbilo, šopněte mi tam to lajčisko, budu za něj velice rád, popřípadě odběr, pokud nemáte, což by byla absolutní bomba. A... nebo komentík, jakýkoliv komentík, klidně mi napište o tom, jak se vám tady ten Wolfenstein líbil. Budu za to velice rád a abyste na... budu velice rád za každý váš názor. Jednoduše řečeno. Takže dámy a pánové, ještě takhle postčer nakonec. Já vám tedy děkuji a uvidíme se zase příště s tím, že zase asi polevlíme nebo už možná začnu novou Let's Play sérii s tím, že tady ty vedlejší úkoly budeme nějak pozvolna dodělávat. Já vám tedy děkuji a tudíž zase příště. Tudíž zdarec.